Jedeme na výlet. Jedeme kopat kamínky. Vzali jsme si kladívko a tyčku a třeba se nám podaří, když nám bude štěstí přát, najít nějaký drahokam. Diamond. Go diamanty. Takže go diamond. Dojeli jsme na krásné místo, je to kousek od Příbora a je tady nádherná vyhlídka, jmenuje se to, jak se to jmenuje? Hončova hůrka. Dříve se tady těžily minerály a teď to zůstalo takhle otevřené a můžeme si tady aj my něco natěžit, nebo aj vy. Takže krásné věci, zvláště kalcety tady jsme našli, až nějaké další věci, ale to všechno nepoznám. Podívejte se tady, vám dám mapku a tam si to všechno najdete. Je to kousek u Příbora, když pojedete přes Příbor, tak si můžete podívat na náměstí. Příbor se taky vyznačuje tím, že se tam narodil Sigmund Freud, že byl svým známý psychiatr. A pak je to kousek do Ostravy, kde se nachází třeba zoologická zahrada. Ještě zajímavý nevypadá, že? My ještě pojedeme na Ostravu, ale uhneme doleva, kde se stavíme na rybník, kde třeba uvidíme nějaké labutě. Uh-huh. Labutě jsou krásné. Krásní ptáci. No, tady to zelené s tím bílým. Tady je ten kus. Možná, když se to pak ještě rozřeže, tak to bude vypadat ještě lepší. Dáme si do skálky vytěžené kamínky. Na jakou vzdálenost to ostří? Konec offroadu. Na městě 50. Odbočte vpravo. Jo. Přejde zprava. Tak jsme kousek přejeli a dáme si tady točené pivko. Je tu hodně lidí, takže nemáme roušky zase. Je tu cyklostezka, velký provoz. To je stráda. Tak jsme na pivě. Cink, plastovým kaninkem. Sedíme se tady u řeky a konečně si můžeme vychutnat točené pivo. Je to z první? Mhm. Přišlo mi chutí. Životní hořký, bohutí. Já mám 10 a Hanka 12. Dohromady máme 22 a to je o jeden víc než 21. Thank you.
máme další labuťku. Jsme tady uniformači Cerule a tady je vidět, kteří ptáci tady hnízdí. Takže to je potápka. Tady je moták, vydravec, má pěkný ten zakřivený zobák. No a tady je mukáček, takový pěkně barvený, se špičatým zobákem. No a tadyhle je informace, kterou jsme nechali v klidu hnízdit. Takové cedule jsme tu viděli. Některé stezky jsou tady zavřené, právě aby jsme nerušili. Taky. Tady se inkubuje, když jste huláka domů. No a když se tu vydáme po 3 týdnech, tak už můžeme vidět mláďata. Takže nejenom hulákat doma, ale i papírky si odhazujte, prosím vás, toho. Nesu si tady prázdnou plechovku. Já mám v batišku prázdnou plechovku, že ty to... A já mám tady prázdnou plechovku. Tak jsme to tady tak celé obešli. Za chvíli se tady někde máme... Tu máme auto, možná tu. Tady asi máme auto. A hurá domů. Zvláštní místo, hnedka u cesty. Kozy se tu pasou, husy, kačeny. Tady u toho je takové stavení, kde to vypadá, že by se tu vůbec nebydlelo, ale zřejmě se tam někde tam asi nějaké místo bude k bydlení. Vypadá to úplně jak opuštěné, ale asi to nebude opuštěné, protože kde by tady se starali potom o ty o dobytek. Se pojáte na ten kamenný úlovek, co máme, drahokamy. To je ten největší kousek, tady jsou ty zelené a bílé žilky. A ještě plno takových menších. Tady je takový bílej, tady je zase jiný úplně. Bude, asi nebude průhledný. Ne, není průhledný. Není to vidět, to by musel být asi hodně natenko uřezaný. Ještě takový. Tak jsi spokojená s úlovkem? Tak jako, mě se nevěří, byly jsme byla to ty labutě. Labutě byly nádherné. No. Byly, no. No, a měli jsme štěstí, že vlastně tím, že samičky seděly na vajcích, tak samečci hlídali a kvůli tomu k nám vždycky připluli a nás vyháněli pryč. Mm-hmm. Takže jsme si je mohli zblízky natočit. Ale byli, chovali jsme se tiše, aby jsme je moc nerušili. No, tak stejně byli vyrušili. Mm. No. A tak samičky to nevěděli asi. Tak to bude pro tohle video všecko a mějte se na viděnou příště. Ahoj. Ahoj.